Zdravím všechny faninky a fanoušky olympijského sportování z Chesspointu, ze srdce Českého olympijského domu. A tentokrát jsem oslněn, protože proti mně sedí dvě odvážné školačky, navíc pohledné školačky, Andrea Hlaváčková a Lucie Hradecká. Dobrý den, dámy. Dobrý den. Gratulace ke stříbrné medaili. Už jste si taky prošli martýriem gratulací a poděkování a rozhovoru. Vypadáte trošku unaveně, možná víc než po té čtyřce. No rozhodně tohle bylo náročnější než jakýkoliv tenisový zápas. To, co proběhlo potom, všechna ten zájem fanoušků a fotografů a médií je těžké, nejsme na to úplně tak zvyklí, ale je to příjemný, protože to znamená, že jsme dokázali něco výjimečného. No je to pravda, protože vy za sebou máte úspěchy i na Grand Slamových turnajích, i na dalších významných turnajích a teď přijde turnaj olympijský a z vás se staly zachránkyně české tenisové výpravy, ať chcete nebo nechcete. Tak jsme rádi, že jsme drželi do poslední chvíl, co to šlo, tu vlajkovou loď česká. Že se nám povedlo dosáhnout do finále, bohužel nedosáhli jsme až na tu medaili nejcennější, ale myslím, že my si ty lesy vážíme tak, jako kdyby to byla ta zlatá. A tak jestli teď najednou necítíte, že to utichne, a hele, bacha, ty dobrý blondýny už jsou tady. Už jako... Ne, to přesně ne, ale člověk na tom kurtě pozná, když s někým jde hrát, že už jakoby takový nějaký respekt má a že člověk se tam... Samozřejmě musí se snažit, musí zahrát dobře, ale už jako trošičku navrch má. Je to takový, že třeba nastoupíme a zahrajeme nějaký dobrý výměny, z kterých bychom se třeba i sami radovali, ale ty soupeřky už to berou jako, že no, takhle oni hrajou, jako tohle musíme porazit, jo? Když to my třeba bychom řekli, wow, to se nám teda povedlo, to jsme nevěděli třeba, jak jsme udělali, ale oni si říkají, no, ne, to takhle budou hrát furt, no, co musíme vymyslet. A teď vymýšlej, že jo, a dělají si to složitější, tak možná v tom je to třeba výhodný asi. Ne, to je přesně při té přesné ráně, zázračné ráně, mít tu tvář, no, to já dělám běžně. Tak. Já vám moc poděkuju za návštěvu a doufám, že těch krásných výměn, které už vám půjdou úplně běžně a zázračných bude čím dál tím víc a že nám uděláte ještě spoustu radosti. Tu poslední tetičku, to bych poprosil tady s Fixou, kdybyste byli tak hodné a podepsali se. Úplně kamkoliv. Hezky to vypadá, když přidáváme podpisy medailistů a medailistek. Děkuji, ještě poprosím Luci. Držet medaily, no, hlavně držet medaily. No, to je docela těžká. Musím říct, že jste tady ve vybrané společnosti a ještě jste ji dodali na lesku dneska. Tak ještě jednou gratuluju, moc děkuji za návštěvu. Děkuji za pozvání. A těším se, že se s našimi diváčkami a diváky opět za chvilku uvidíme.